Pro mne byl David Zeisberger génius, ať už svým jazykovým nadáním nebo schopností porozumět lidem a umět s nimi jednat. Byl to podle mě největší z misionářů, kteří vzešli ze slavné moravské církve hraběte Zinzendorfa. Moc toho o jeho vnitřní motivaci nevíme. Jako docela malý chlapec opustil s rodinou domov a od té chvíle byl na cestách. Byl uprchlíkem a vlastně bezdomovcem. Když se později v Americe setkal s Indiány, místními obyvateli, které Evropané vyháněli z jejich domovů a brali jim jejich identitu, on se k těmto utlačovaným sklonil a nabídl jim až neskutečnou lásku. Měl úžasný smysl pro povinnost a poslání. Byl přesvědčený, že se o tyto lidi musí postarat. David Zeisberger byl pro některé indiánské kmeny tím, čím se Čechům stali misionáři Cyril a Metoděj. Proto je právem nazýván apoštolem Indiánů. Narodil se v Suchdolu nad Odrou a když mu bylo 5 let, opustila jeho rodina statek a odešla kvůli pronásledování pro víru do Saska. Podobně jako jiní moravští emigranti našli útočiště v osadě Hernhut, která vyrostla pod ochranou hraběte Ludvíka Zinzendorfa a kde také později vznikla tzv. Moravská církev. Hrabě Zinzendorf začal už tehdy naplňovat svou velkou vizi a připravoval skupinu mladých mužů na dalekou misi za oceánem. Nebude to procházka růžovou zahradou. Většina amerického území je divočina plná nástrah a neznámého nebezpečí. Učili je teologii, jazykům, medicíně i geografii. To vše fascinovaně sledoval také 7letý David. Pro takového misionáře není důležitá jen znalost teologie, ale musí být i dobrým cestovatelem. Měl by ovládat i základy lékařské vědy. Když Davidovi rodiče odcestovali jako misionáři do Ameriky, začala v něm sílit touha vydat se za nimi. Ku podivu se mu to podařilo již ve věku 15 let, kdy se s kamarádem vypravili z Holandska přes Anglii za oceán. Moravané, kteří přišli do Georgie, velmi toužili naplnit své misijní poslání. Pro mladičkého Davida to byla vzrušující výzva. Nebylo to jako dnes, kdy chlapec musí na střední školu, pak na univerzitu a potom dělat to nebo ono.
Samozřejmě tu byl i určitý prvek dobrodružství, který pro něj musel být lákavý, tedy jít do divočiny a žít s Indiány. Byl to úplně nový neobjevený svět. Georgi, došlo k válce, říká se tomu válka o Jenkinsovo ucho, kde tyhle ty válečné události tu misi úplně rozložily. Protože Moravané nechtěli vzít do ruky zbraň, odmítali bojovat v té době, takže byli považováni za zrádce, tak v podstatě byli vypuzeni. Skupinu Moravanů, mezi nimiž byl i mladíčký David Zeisberger, britští vojáci vyhnali do divočiny. Moravanům se podařilo dostat až do daleké Pensylvánie. Po nějaké době strávené ve městě Nazaret si v povodí řeky Lehigh koupili pozemky a začali stavět novou osadu, budoucí Betlehem. Mluvit o Davidu Zeisbergerovi jako o zakladateli Betlehemu by bylo poněkud nadnesené, protože v té době byl velmi mladý. Nicméně jeho rodina byla pro založení tohoto města velmi důležitá a sám David byl aktivní v misijním hnutí, bez něhož by Betlehem vůbec nevznikl. Když z Evropy přicestoval hrabě Ludvík Zinzendorf, společenství bylo ještě velmi malé, teprve se formovalo. Ale byl to právě Zinzendorf, kdo dal budoucímu městu jméno Betlehem. Zinzendorfova přítomnost byla zásadní pro další vývoj misijních aktivit Moravské církve a byla také předzvěstí budoucího významu Betlehemu. Mohu vám jen závidět. Je úžasné objevovat nové kraje, vstupovat do míst, kam noha Bělocha doposud ještě nevkročila. A navíc přinášíte úžasnou zvěst našeho spasitele. Moravané investovali mnoho sil a peněz, aby do Betlehemu přivedli nové obyvatele. A tak osada rostla velmi rychle. Existovalo tu dobře plánované hospodářství a Moravané se tak stali jednou z nejúspěšnějších komunit v americké historii. Hrabě Zinzendorf významně zasáhl do rozvoje misijní práce mezi Indiány a vykonal několik cest mezi Irokézy. Díky jeho aktivitám se stal Betlehem hlavní základnou misijních akcí Moravanů. Zajímavé je, že Zinzendorf ve skutečnosti neměl o Indiánech nijak vysoké mínění. Způsob, jakým při své návštěvě Ameriky popisoval původní obyvatelstvo, by se nám dnes mohl jevit poněkud rasistický. Řekl například, že indiánským jazykem není možné vyjádřit křesťanství, že je to velmi primitivní a obhroublý jazyk. Ano, chtěl Indiánům pomoci, ale velkou naději tomu nedával. Nutno říct, že David Zeisberger to ze začátku viděl podobně, ale když se nějakou dobu mezi Indiány pohyboval a žil mezi nimi, radikálně změnil názor. Nacházel nové způsoby, jak s nimi navázat vztah a diametrálně se tak oddělil od Zinzendorfova přístupu. Když hrabě Zinzendorf pobýval v Betlehemu, bylo Davidovi Zeisbergerovi 19 a Moravané ho považovali tak trochu za rebela. Měl potíže zapadnout do systému a tak mu bylo doporučeno vrátit se s hrabětem zpět do Evropy, aby strávil nějaký čas v moravské komunitě, prý aby dospěl. Co je s tebou, Davide?
Víte to stejně dobře jako já. Já si prostě nemyslím, že Bůh chce, abych odjel. Mé srdce je tady, v Americe. Srdce přehlížet nemůžeme. A pokud je to tak, jak říkáš. Smím tedy zůstat? Zeisberger měl úžasné schopnosti jazykové, takže jich využil a byl přihlášen do školy pro misionáře, které bratři tam zřídili. Bylo to určitě dost primitivní školství, ale bylo to 7 studentů nadaných, o které se staral bratr Pirleus, byl to vzdělaný moravský bratr, a ten je připravoval na tu misijní práci. Budeme to dělat jako apoštol Pavel. Pokud si s nimi chceme popovídat, musíme se naučit jejich jazyk. David Zeisberger velice brzy uměl 2 hlavní irokéské a algonkinské jazyky a spoustu dalších dialektů, takže později se uplatňoval jako diplomat taky. Moravané většinou začali misijní práci hned, jakmile se usadili. Kontaktovali Indiány, kteří uměli německy nebo anglicky. Kázat však přišli jen tam, kam byli pozváni. Nikdy se nevnucovali. Mnohým misionářům se většinou dařilo žít nějaký čas mezi Indiány a učit se jejich způsobům. Ale David Zeisberger byl v tomto směru obdarován zcela výjimečně. On si Indiány doslova zamiloval. I to byl jistě důvod, proč je dnes považován za nejvýznamnějšího moravského misionáře v Americe. Co mi připadá zajímavé, je, že David nepřišel jen Indiány vzdělávat, ale také se od nich něco naučit. Jedna z prvních misijních příležitostí skončila neúspěchem. Když David Zeisberger provázel misionáře Christiana Friderika Pousta do vesnice Mohavků, padli do britského zajetí a byli obviněni ze špionáže pro Francouze. Oficiální vyjádření znělo, že David neměl pověření být kazatelem podle tehdejších náboženských zákonů. Kolonie v New Yorku zatím neuznávala Moravany jako legitimní církev, a tedy ani Davida Zeisbergera jako církevního pracovníka. Skutečným důvodem uvěznění bylo podezření vyplývající z toho, že moravští misionáři měli s Indiány dobré vztahy. Mohli by je tedy podporovat v nepřátelství vůči Bělochům. Myslím, že tu hrála roli především hluboce zakořeněná obava, že čím víc toho budou Indiáni vědět, tím více se budou stavět na odpor postupující kolonizaci. Nutno říct, že tento druh podezření přetrvával po celou dobu, co moravští misionáři mezi Indiány působili. Gottlieb Spangenberg byl dalším ze známých misionářů, které David na cestě divočinou provázel. Je docela pravděpodobné, že pro mladého Moravana to byla první skutečná práce mezi Indiány. David se stal spoluzakladatelem moravské misie Friedenshütten, později i Gnadenhütten a také Šamokin, kde už pracoval jako vedoucí misionář. Když pobýval Zeisberger mezi Irokézy v Onondagu, hlavním sídle svazu 6 irokéských národů, velmi pomalu, krok za krokem, si získával důvěru a přátelství Indiánů. Irokézové Zeisbergerovi povolili v Onondagu zůstat a učit se jazyk. Byl jim užitečný jako prostředník v jednání s koloniální vládou i jako překladatel. Ovšem poslední věcí, kterou by Onondagové tak hluboko v irokéském území chtěli, bylo založení křesťanské misie. Zeisberger, i když dál snil svůj sen, moc dobře chápal, jak je pro Irokézy Onondaga významná. Bylo to příliš daleko od vlivu bílých, příliš daleko od koloniálních osad. Navíc se jednalo o místo pro Irokézy natolik posvátné, že by mu tam těžko dovolili zahájit misii. To allow a mission to be started there.
I když Zeisberger věřil, že jednou se Onondaga stane jakýmsi Jeruzalémem šesti národů a byl přesvědčený, že je už na prahu úspěchu, protože většina náčelníků mu začala být nakloněna, jeho vize se nikdy neuskutečnila. Práci v Onondagu totiž náhle ukončila takzvaná francouzsko-indiánská válka. Celé dlouhé a unavující Davidovo úsilí ztroskotalo téměř ze dne na den. Válka zasadila Moravanům první bolestivé rány. David dorazil do okolí Betlehemu právě v době, kdy pro francouzští indiáni napadli Gnadenhutten. To byla osada, která byla na sever od Betlehemu asi 25 kilometrů na řece Líhaj. Tu osadu pro francouzští indiáni zmasakrovali, zahynulo tam 10 misionářů a indiáni se rozprchli. Byla to osada, která velice prosperovala, byl tam mlýn, byl tam kostel a indiáni tuhletu osadu vypálili. Je zajímavé, že když se bílí osadníci chtěli indiánům pomstit za to, co se stalo moravským misionářům, byli to právě Moravané, kdo se snažil situaci uklidnit a zabránit dalšímu násilí. Nikoho nebolí ta ztráta víc než mne. Ale násilí bude vždy plodit jen další násilí. Přece si nechcete vybíjet vztek na indiánských rodinách, které dnes žijí v míru a lásce podle božích přikázání. David Zeisberger shromáždil indiány křesťany a přivedl je do Betlehemu, aby byli v bezpečí nejen před svými rozběsněnými soukmenovci, ale zejména před bílými osadníky. Nyní se David obával více o bezpečí indiánů než o svém misionáře. V době války se tedy další misie budovaly v blízkosti Betlehemu. Například osada Nain, kde se usídlil zbytek indiánů zachráněných z Gnadenhutten a později také osada Wetchkwatank. Bylo to místo, kde indiáni žili jako indiáni a byli přitom blízko osadě Bělochů. Žili tu poklidný život, jako by válka vůbec neexistovala, a to zvyšovalo napětí a nepřátelství. Nakonec musela být osada Nain zrušena. Byla to doba, kdy si Zeisberger prostě mohl říct, tady nemůže misie fungovat. Politická situace koloniální Ameriky je příliš složitá a to, čeho se snažíme dosáhnout, tu naráží na mnoho nepřekonatelných překážek. On ale takhle nepřemýšlel a to je fascinující. Je to skutečný zázrak. On se nezastavil a šel dál. Zeisberger si definitivně uvědomil, že s indiány nemohou zůstávat v blízkosti běložských osad. A tak se začali přesouvat dál od Betlehemu, dál od bílých osadníků. Během války byl pobyt v lesích velmi nebezpečný. Nebezpečí nehrozilo pouze od indiánů, ale i od bělochů. Byla to velmi neklidná doba. Zeisberger proto nemohl podnikat své četné výpravy a cesty. Čas ale plně využil. Sepisoval slovníky a gramatiku indiánského jazyka, překládal do něj pasáže z Bible. Některé z těchto spisů jsou dodnes uloženy na univerzitách v Harvardu a Yale. Moderní populace Delawareu je dnes díky tomu schopná znovu objevovat a učit se
svůj původní jazyk. Francouzsko-indiánská válka skončila v roce 1763. Bohužel ale neskončilo válčení. Indiáni se mohli brzy přesvědčit, že mnoho bělochů bez uzardění porušuje uzavřené smlouvy a snaží se je vytlačit dál na západ. Stále sílící nepřátelství mezi Indiány a bílými osadníky v Pensylvánii nakonec rozpoutalo peklo, které dnes známe pod označením Pontiacovo povstání. Byla to velmi brutální válka, která přinesla mnoho bolesti a utrpení. Když válka skončila, stal se David Zeisberger klíčovou osobou misijního hnutí Moravské církve. Osada Friedenshütten II se stala centrem velkého duchovního probuzení mezi Indiány. Okolní náčelníci proto zvali Moravany na svá území, kde postupně vznikaly i další misie. V údolí Allegheny se však David necítil moc dobře a i když na jeho kázání chodili zástupy Indiánů, ve svých zápiscích napsal, že se cítí jako v satanské pevnosti, kde je veškerá moc v rukou šamanů či kouzelníků provozujících černou magii. Nakonec tuto práci po několikaletém úsilí vzdal. And so eventually what happened was more folks came toward the western part of Pennsylvania. V té době docházelo k přesunům poměrně velkých indiánských skupin ještě dál na západ až do Ohia. S hloučkem několika věrných tam odešel i David Zeisberger. V údolí řeky Muskingum se seznámil s delavarským náčelníkem Netawatvesem, který jej pozval do svého hlavního sídla. Za pozornost jistě stojí jedno Davidovo kázání, které se všech Indiánů velice dotklo. Bylo to v době, kdy v táboře vypukly neštovice. A podobně jako apoštol Petr vám říkám, nepřináším vám žádné bohatství, ani stříbro, ani zlato, ale dám vám, co mám. Po několika dnech či týdnech začala nemoc ustupovat. A když došlo na uzdravení posledního Indiána, byli už všichni přesvědčeni, že David má skutečně nadpozemskou moc. Neštovice byly v této oblasti obrovskou pohromou, jako ostatně v té době i jinde ve světě. Indiáni viděli, že slova o Bohu, která jim David přinesl, odstranila to, co je zabíjelo. Od té doby na něj pohlíželi jako na divotvůrce. I tohle může způsobit víra v Boha. Náčelník Netawatves byl křesťanskou filozofií uchvácen. Chtěl, aby Delavarové zavrhli bojechtivost a přijali učení o lásce a bratrství. Chtěl, aby se křesťanství stalo kmenovým náboženstvím. David byl v osadě definitivně přijat a Netawatves mu velkoryse nabídl, že si může vybrat jakékoliv území podél řeky Tuscarawas. A tak se skupina Moravanů vydala na sever, kde objevili ideální místo pro novou vesnici, kterou nazvali Schönbrunn, krásný pramen. Ještě téhož roku začali Moravané stavět v údolí Tuscarawas první osadu. V zápětí vyrostla nedaleko i osada Gnadenhütten II. David dostal na výpomoc mladého misionáře Johna Heckelweldra, který se stal učitelem v Schönbrunnské škole. David Zeisberger přišel do Tuscarawas se skupinou 26 lidí. Netrvalo ale dlouho a vesnice měla téměř 400 obyvatel. Delavarský lid si Davida zamiloval.
Mluvil výborně jejich jazykem, učil je a navíc bez problému akceptoval mnoho jejich různých zvyklostí, jako například způsob oblékání. Díky Davidovi získali mezi Delawary slovo dokonce i ženy, takže se například dostali do rady mezi ostatní indiánské pomocníky, což bylo dříve nevídané. David sám neměl problém převzít některé zajímavé prvky jejich kultury, jelikož v nich viděl určitou hodnotu. Toužil však především potom, aby se změnila srdce těch lidí. Nešlo mu o jejich vnější vzhled. Davidu Zeisbergerovi velmi zdatně pomáhal již zmíněný misionář John Heckewelder. Byl mladší a David jej poměrně hodně zaměstnával cestováním, které bylo pro něj samotného fyzicky stále náročnější. Heckewelder byl energický a velmi vzdělaný muž. Byl také výborným pozorovatelem. Právě díky němu toho víme o indiánech v Severní Americe tehdejší doby tolik. Nepopisoval jen, jaký byl jejich duchovní vývoj z hlediska křesťanství, ale pozoroval a studoval jejich běžné zvyky. Snažil se najít v jejich kultuře nové odpovědi, které ostatním unikaly. Je pravda, že si neužíval divočiny tolik jako David, ale léta, která strávil v údolí Tuscarawas, přinesla bohaté ovoce. John Heckewelder publikoval své záznamy na rozdíl od Zeisbergera většinou v angličtině. To, co se od indiánů naučil, je používáno historiky a etnografy dodnes. Mnoha odborníky jsou tyto záznamy považovány za velmi objektivní. Nesnaží se vnášet do světa indiánů romantiku. Na druhé straně je ani nijak nedémonizují. Zajímavé je, že to byla právě Heckewelderova kniha, kterou James Fenimore Cooper použil, když napsal Posledního Mohikána. Dnes se dá bez nadsázky říci, že se tento slavný indián Chingachgook připojil k moravským bratřím a je pohřben na moravanském hřbitově v Betlehemu. I have no doubt that upon meeting Zeisberger that there had to be some significant changes. Nepochybuji o tom, že setkání s Davidem Zeisbergerem a jejich společná práce měly obrovský vliv na Heckewelderův duchovní růst a posílení jeho víry. A je také nepochybné, že se stal misionářem odvážným, vždy ochotným sloužit bližnímu a zapáleným šiřitelem křesťanského poselství. Heckewelder byl ten typ člověka, který si bez problému zvolí místo v poslední řadě, nebo je pouze pomocníkem. Víte, tak nějak to vidím. Zeisberger stojí vpředu a Heckewelder někde v pozadí. Musel mít velkou dávku pokory, aby mohl spolupracovat na něčem tak velkém a přitom nestát, jak se říká, ve světle reflektorů. Myslím, že zvlášť pro Američany, jako jsem já, je těžké zůstat v pozadí. Jsme příliš pyšní. Vím ale, že mě Bůh vede, abych si uvědomil, že jde o Krista a ne o mě. Tak oceňuji, že Heckewelder tohle dobře uměl. Mohlo by se zdát, že misijní činnost v údolí Tuscarawas byla zhmotněním Davidových snů, ale nebylo tomu tak. Sotva se totiž misijní osady rozezněly písněmi stovek bohabojných indiánů, poslové začaly přinášet špatné zprávy. Na americkém východním pobřeží vypukla další válka. Tentokrát to byla válka o nezávislost, ve které se proti sobě postavili američtí osadníci a britské impérium. Zeisberger a Netavatves se snažili, aby až válka dorazí do vnitrozemí, zůstaly kmeny Delawarů i všechny moravské osady neutrální. To se jim také po určitou dobu dařilo.
Velká rada Delawareu, které předsedal Netawatwes, dlouho odolávala vnějším tlakům, a to i přesto, že jeden z náčelníků, který si říkal kapitán Pipe, byl pro spolupráci s Brity. And there are some theories that when Zeisberger finally got the towns established in eastern Ohio. Existují názory, že když Zeisberger vedl misie v údolí Tuscarawas, mluvíme tedy o období, kdy tam existovaly osady, z nichž každá měla okolo 500 obyvatel, indiáni kmene Delawareů skutečně nebojovali. Odmítli se přidat na stranu Britů proti Američanům. V jistém smyslu tuto pionýrskou oblast vlastně pacifikovali a tak měli Američané o starost méně. Moravané postavili na přání náčelníka Netawatwese ještě misii Lichtenau. Záhy potom, co byla dokončena, však Netawatwes zemřel. David pak nechal postavit ještě další dvě misie, Nový Schönbrunn a Salem. Zdálo se ale, že jejich existence nebude mít dlouhého trvání. Válka totiž pomalu zachvacovala vnitrozemí a náčelník kapitán Pipe se svou skupinou Delawareů se definitivně přidal na stranu Britů. Všude kolem moravských misií zuřily boje a David věděl, že je jen otázkou času, kdy se k Pipeovi připojí i ostatní Delawareové. Tady je potřeba zmínit jeden významný a překvapivý krok v životě Davida Zeisbergera. Na důrazné doporučení svých nadřízených se totiž i v této pohnuté válečné době stihl oženit. Skutečně to vypadá, že Zeisberger byl ke sňatku skoro přinucen. Bylo mu 60 a představení církve mu dali jasně najevo, že by měl vytvořit manželský pár, který by mohl být indiánům i určitým příkladem. Susan Lecron, Davidova žena, byla skutečná hrdinka. Šla s manželem do divočiny, aniž by měla jeho zkušenosti a průpravu. A nutno říct, že když byli zajati indiány, hodně trpěla. Je zřejmé, že v té době byla velmi ponížena a pravděpodobně i znásilněna. Zažila děsivé okamžiky. Zajímavé ale je, že když se konečně dostala do bezpečí, rozhodla se navzdory zlé zkušenosti dál s Davidem pokračovat v misii. Opravdu se zdá, že Zeisberger po manželství nijak netoužil. A když si představíte způsob života, který vedl, dá se to pochopit. Rád se vydával sám na neprozkoumaná území, aby s indiány vyjednával. Založit a zprovoznit misii také nebylo zrovna jednoduché. Pro ženu to nebyly snadné situace, dokonce ani pro moravskou ženu. I když na druhé straně je pravda, že existovaly misionářky, které dělaly úžasnou práci a jejichž memoáry o spolupráci s Zeisbergerem hovoří. There were Moravian women. Ano, některé moravské ženy byly do misie mezi indiány přímo zapojeny. Měly ale tendenci zůstávat spíš v osadách, jako například Shamokin, které byly dobře chráněné. I křesťanští indiáni tu byli do jisté míry ve větším bezpečí. Tyto moravské ženy uměly úžasně navázat vztahy s indiánskými ženami. David byl rád na cestách a myslím, že se obával, aby se mu žena nestala břemenem. Jistě to ale nevíme. Jeho obavy z uzavření manželství mohly mít i jiné důvody. Válka už zachvátila velkou část Ohája.
Postupující americká armáda vypálila hlavní delavarské sídlo a také misijní osadu Lichtenau. Mnoho delavarů, kteří dosud váhali, se začalo houfně přidávat k náčelníku Pipeovi a jeho mužům. A byli to právě oni, kdo Moravany zajali, odvedli na sever do oblasti Sandusky a přinutili je postavit si takzvané město zajatců. Jak už bylo řečeno, britská, ale i americká armáda měla s Moravany dlouhodobý problém. V období válek byli moravští misionáři a jejich indiáni často podezíráni ze špionáže pro nepřítele. A tak se také stalo, že jednoho dne povolal britský velitel de Peyster Davida a Johna Heckelweldera do pevnosti Fort Detroit, aby se zodpovídali za napomáhání Američanům. Před soudním tribunálem se však Moravanů překvapivě zastal onen obávaný delavarský náčelník, kapitán Pipe, a všechna nesmyslná obvinění vyvrátil. David se z Detroitu vrátil v dobré náladě. Pro ostatní to bylo velké povzbuzení. Vybudovali jsme kapli a snažili se připravit všechno potřebné, abychom přežili zimu. Ta byla tenkrát nebývale krutá. David byl unavený a měl obavy, abychom se vůbec dožili jara. Po měsících hladovění se větší skupina indiánů odhodlala k zoufalému kroku. Vrátit se do Gnadenhutten a přivést úrodu, která tam od září zůstala nesklizena na polích. David svolil, i když to bylo nebezpečné, jelikož cesta vedla válečnou frontou. Ani v nejčernějším snu by ho nenapadlo, k jak ohromné tragédii může dojít. What happened? A group of American militia Přišla sem skupina americké domobrany vedená plukovníkem Williamsonem a zamířila přímo do Gnadenhutten. Nejdřív předstírali, že jsou přátelé, pak ale všechny zajali. Ženy a děti odvedli do kostela a muže do bednářova domu. Poznámili jim, že je za Úsvitu zabijí. Indiáni celou noc zpívali, chválili Boha a vyznávali svou víru v něho. Za Úsvitu je pak jednoho po druhém americká domobrana zavraždila. Ženy a děti potom upálili v kapli. Nakonec zapálili celou vesnici. Celkem tam zemřelo 96 lidí. Během požárů se ale dvěma dětem podařilo uprchnout a varovat okolí. Proto dnes víme, co se tady stalo. Když dorazila zpráva o masakru indiánů, tak ti, kteří tam měli své známé a příbuzné, vzpláli velkým hněvem. Obrátili se proti Davidovi a řekli, kázal si, že život podle Evangelia nám přinese něco lepšího. A podívej se, co udělali tvoji bílí lidé. David byl zdrcený. Jejich bolest byla i jeho bolestí. Udělá všechno, co bude v jeho silách, aby našel jiné místo, kde by mohli pokojně žít. David nechápal, proč Američané povraždili tolik nevinných lidí. On sám se do Gnadenhutten už nikdy nedokázal vrátit. Válečná fronta se posunula opět blíž k severu až k Sandusky.
Na doporučení plukovníka de Peistra se museli všichni z města zajatců přesunout přes Erijské jezero do Detroitu. A jak později zjistili, jejich osada se skutečně stala dějištěm krutých bojů. Konečně trochu klidu. De Peistr vyjednal celé naší skupině, abychom mohli několik let během války žít na severu mezi Čipevy. A když válka skončila, zdálo se, že Davidův sen o cestě zpět do Tuscarawas se konečně vyplní. Jenže nás čekalo ještě 12 let putování a zakládání dalších osad. V té poslední, Firefield, jsme strávili 6 nádherných let. Bylo to na území Kanady, daleko od amerického nebezpečí. Ve Firefieldu se velmi dařilo nejrůznějším řemeslům. Říkali nám, že taková osada nemá u nich na severu obdoby. Od kanadské vlády jsme dostali velké pozemky, které nám přinášely bohatou úrodu. A pak přišel den, kdy David usoudil, že návrat do údolí Tuscarawas je bezpečný. Když se vracel zpět do Ohája na řeku Tuscarawas, tak byl to už stařec, ale začínal úplně od začátku. Začínal budovat nové osady, první z nich byla Goshen. Ještě za Zeisbergerova života vznikaly další misijní osady a on sám vytrvale věřil, že pro původní obyvatele existuje naděje na lepší život. Podal například návrh, který se dostal až do amerického kongresu, aby se Ohio stalo indiánským státem. Bohužel nikdy nedošlo k jeho realizaci. A tisíce utlačovaných domorodých Američanů stále častěji utápili svou bezmocnost v alkoholu. David si toho byl vědom, ale naději neztrácel. Nehodlám to vzdát. Já jsem sice starý, ale Pán Bůh má dost sil na rozdávání. David Zeisberger, na rozdíl od jiných misionářů, rychle rozpoznal ohromnou propast, která ležela mezi domorodými Indiány a euroamerickou kulturou. Aby ji překlenul, vybudoval systém, kterým citlivě vymezil rozdíl mezi životem divokých Indiánů a Indiánů křesťanů. Stanovil pravidla, která byla pro obyvatele každé misie závazná a průběžně je upravoval. Jeho zásadou bylo vést Indiány k osobnímu vztahu s Bohem. A v tom byl úspěšný. Ničeho nelituji. Kdybych se měl znovu rozhodnout, vydám se opět po stejné cestě. S Kristovým poselstvím, které přináší život. When he finally came back to Ohio and came back to Goshen, very soon. David Zeisberger zemřel několik let poté, co se vrátil do Ohia a nechal postavit Goshen. Bylo mu 87 let. And I guess he was a testimony to the idea that if you are physically active and vigorous. Do misie mezi Indiány byl David Zeisberger zapojen déle než 60 let. Byl živým důkazem, že pokud jste fyzicky aktivní a čilí, můžete žít dlouho. Život, který David vedl, byl náročný fyzicky, ale i kvůli těžkým životním podmínkám. Zejména když vedl skupiny Indiánů přes Pensylvánii do Ohia a pak dále nahoru do Ontária. Jednalo se opravdu o strastiplné putování neprobádanými a nebezpečnými oblastmi. Tehdy existovaly pouze úzké indiánské stezky nebo bylo možno plavit se na kánojích. A to bylo tak všechno. Většinou se bivakovalo pod širou oblohou. But that was it. I mean, you
was perpetually camping out in a sense. Když hodnotíme celou tu práci Zeisbergerovu, tak přestože vlastně ten výsledek nebyl nějaký viditelný, osady zanikaly, lidé odcházeli, tak přesto je to takové ohromné svědectví o té veliké neúnavnosti a o tom zapálení pro misi a pro to, aby předal evangelium, které indiáni potřebovali slyšet od Evropanů. Byl to takový nerovný boj. Zeisberger se snažil zachraňovat civilizaci indiánů, která byla velice jednoduchá a křehká, taková slabá, na rozdíl od kultury evropské, která ji převálcovala. Na Davidu Zeisbergerovi je nejpozoruhodnější, že se po celý svůj život staral a pečoval o lidi, o které se nikdo jiný starat nechtěl. On cítil, že to je ta jediná správná věc, sloužit jim a pomáhat. To dávalo jeho životu smysl. And that was what gave his life meaning. Why is important is not simply that he is a hero, we might say, of the faith. Význam Davida Zeisbergera nespočívá jen v tom, že byl hrdinou víry, což skutečně byl, ale především v jeho odlišném přístupu k indiánům, původním obyvatelům Ameriky. Moravané byli v tomto ohledu rozhodně dál než jakákoliv jiná misijní skupina. Nejblíže jim snad mohli být někteří františkáni nebo jezuité, ale Moravané byli prostě jedineční. Třeba už jen myšlenka, že byste se měli naučit mluvit jazykem místních lidí, abyste jim maximálně přiblížili určitá duchovní témata, nebo že vyjadřujete úctu k jejich kultuře a že nepřicházíte dobývat, těžit nebo ovládat, ale z čisté lásky a z touhy po nefalšovaném přátelství. Pro mne je David Zeisberger člověkem, kterého bych si přál osobně znát. Přál bych si vedle něj kráčet a mluvit s ním a mít možnost mu sloužit. Byl člověkem tichým, vynalézavým, ctihodným a důstojným. Pro mne je David Zeisberger skutečný hrdina. But especially those persons of faith like Zeisberger. U Zeisbergera vidíme především obrovské srdce, které ho táhlo stále kupředu. V jeho hluboké víře v Krista vidíme odvahu a také schopnost si říct, vykročím a půjdu. A i když přijdou těžkosti a překážky, jak by mě mohli zastavit? Bůh je přece se mnou, nemusím se bát. A David se nezastavil. Když se ohlédneme zpět do historie, můžeme se nechat inspirovat. Ano, i my máme tu schopnost udělat další krok. Můžeme být odvážní a poznat tak, že Bůh nás volá k něčemu velkému. Že nás chce učit, dává nám nové příležitosti, ve kterých můžeme růst a být takovými, jaké nás dnes i zítra chce Bůh mít. David Zeisberger patřil k těm, kdo přinesli nové pojetí misie. Představuje vzor, podle kterého dodnes pracují stovky mladých Evropanů, mužů i žen, působících jako misionáři mezi indiány severní i jižní Ameriky. Jedním z nich je i Roman Havran Lacho, který už třetím rokem žije s rodinou v jižní Dakotě v rezervaci kmene Lakotům. V Lakoti mají 7 hodnot, které dá se povedať, že uctievali tie hodnoty a podľa nich sa riadili. Tých 7 hodnot nájdete v Biblii odpredu, odzadu. Proste ja verím v to, že Boh sa dal spoznať každému národu cez prírodu, cez rôzne veci. My musíme hlásať hlasom, ktorým nehovorí z hora dole, ale ktorým hovorí z očí do očí. A toto je, si myslím, že
toto je moja misia. Im priniesť Krista ako ne niekto, kto všetko vie a všetko pozná a poznám na všetko odpoveď a už som všetko zažil, ale priniesť im Krista ako tak, že počujte, tam majú chleba, poďme sa najesť. Ja nechcem im zobrať ich kultúru, nechcem im zobrať nič, čo majú a čo im patrí. Nechcem im striať vlasy a podobné veci, ale chcem, aby z môjho najlepšieho svedomia, najlepšieho srdca, aby spoznali proste jedinú lásku a aby proste mohli stráviť večnosť s Bohom, tým, ktorým ich stvoril. Oni ma vidia, ako sa rozhodujem. Oni sa môžu odo mňa učiť. Bez toho, aby som ich ja musel poučať. Proste je to učenec cez život a to je, myslím, že to sa snažím robiť a to potrebujeme robiť.